Všichni vás zdravím. Dneska to budou tipy a rady, jak se zachovat v situaci, kdy cítíte stres, úzkost, přišla na vás nějaká panická ataka, tady tyhle ty různý stavy, jak si vlastně co nejrychleji pomoct a jak zareagovat. Na začátek bylo asi dobrý trošku si ujasnit rozdíl mezi nějakou stresovou situací, stresem a potom úzkostí, nějakým panickým záchvatem, panickou atakou, protože to není to samé, ale projevuje se to podobně. Já jsem chtěla použít správnou terminologii, tak jsem se o tom načetla několik článků a musím se přiznat, že mi to moc nepomohlo, protože se ty termíny hodně prolínají a používají se tak zvláštně, jinak je používá populární literatura, vědecká literatura, takže nakonec já vám ty stavy popíšu a jak se rozhodnete si je pojmenovat, tak to už je tak nějak na vás. Takový ten obyčejný stres si myslím, že jsme zažili úplně všichni. Je to ta situace, kdy sedíte před učebnou a čekáte na zkoušení, buší vám srdce, potí se vám ruce, není vám dobře, bolí vás třeba hlava nebo břicho, trochu se třesete, zkrátka není vám dobře, nebo stojíte před šéfem, on vám nadává, že jste něco zvorali, máte pocit, že máte knedlík v krku, polívá vás studený pot, není vám prostě z toho dobře. Jsou to takové ty běžné situace, které se pojí k něčemu určitému a v momentě, kdy ta situace přejde, tak se uvolníte a vlastně ta reakce odejde. V momentě, kdy napíšete ten test, v momentě, kdy odejdete od toho šéfa, tak se vám uleví a prostě už je vám lépe. Naopak, nějaký úzkostný stav, panický záchvat, zaprvé bych řekla, že je mnohem intenzivnější. On ten záchvat paniky působí dost hrůzostrašně i v momentě, kdy třeba nevíte, o co jde. A spousta lidí potom volá sanitku, protože najednou cítíte velký tlak na hrudi, buší vám srdce, je vám zlé, jsou to návaly zimy, horka, klepete se, cítíte mravenčení, můžou to být i nějaké pocity jako na zvracení, můžete třeba omdlít a tak podobně. Takže někdo si třeba může myslet, že je infarkt a volá se záchranka. A za druhé, buď se nepojí ničemu konkrétnímu, anebo bych řekla, že je to spíš iracionální. Je to najednou obrovitánský záchvat strachu a vy nejste schopni učit, proč vlastně ten strach máte. Nebo třeba máte strach z toho, že najednou jako na místě umřete, že skolabujete, že jste nemocní, že všichni v rodině jsou nemocní, nebo že na vás spadne strop, nebo je to takový strach ze strachu, že vlastně máte předem strach, že se vám udělá špatně. Jsou to takové jako věci, na které se velmi špatně reaguje, protože to není tak, že by najednou pominula zkouška, bylo by to pryč, prostě najednou je to obrovitánský nával strachu a vy přesně nevíte, co s tím máte dělat. Ale tak jako vlastně ta předchozí situace, tak i ten záchvat paniky pomine, má to nějakou svoji určitou křivku nebo svoji určitý průběh. Takže vlastně se ta panika stupňuje a potom postupně odezní. Já jsem si četla, že ty záchvaty paniky můžou mít třeba několik minut nebo i třeba hodinu a o něco déle, ale není to tak, že byste měli záchvat paniky celý den, to prostě takhle nefunguje, ono to postupně odezní. Každopádně u všech těch stavů je nejlepší, pokud se naučíte vnímat a rychle reagovat na to, když něco takového přichází, protože je možný, že můžete ovlivnit to, aby se to nedostalo do nějakého, by to řekla, hlubšího a vážnějšího stavu. První a nejúčinnější věc jsou dechová cvičení. V momentě, kdy cítíte, že teda na vás něco takového jde, tak snažte se zpomalit dech. Většinou je právě tenhle ten úzkostný stav spojený s hyperventilací, což je stav, kdy velmi rychle a velmi mělce dýcháte. Je to nebezpečný v tom, že vlastně vydechujete větší množství oxidu uhličitého, to znamená, že potom ještě jste takový, jak se říká, malátnější, víc mám mravenčí ruce a tak dále, takže vlastně to ještě ten váš stav umocňuje, takže snažte se zpomalit to dýchání, snažte se soustředit na to, třeba počítat do 4, nadechovat velmi pomalu do břicha, vydechovat a tohle to je opravdu velmi účinný, jsou dokonce aplikace na to, nebo stačí, když si zapnete stopky a budete sledovat přímo, abyste se třeba 5 sekund nadechovali, 5 sekund vydechovali. Tím, že vlastně zpomalíte ten dech, postupně se vám zpomalí i ten tep, vlastně odezní to rychlé bušení a taky je to o takovém tom psychologickém jevu, že se vlastně soustředíte na něco jiného, že nemáte v hlavě všechny ty myšlenky a ten chaos, ale myslíte jenom na tu jednu věc, na nádech a výdech. Další věc ohledně toho dechu, a jak jsem zmínila to vydechování oxidu uhličitého, to, že se vám vlastně ten stav zhorší, je, že pokud na vás nefunguje žádné dechové cvičení a už jste až moc daleko, bych řekla, v té situaci, tak vemte si nějaký pytlík, nějaký igelitový sáček a dýchejte do něj.
tím, že vlastně budete dýchat do něj a potom to zpátky vdechovat, tak by se nějak měla ta hladina oxidu uhličitého vyrovnat a mělo by se vám ulevit. Další tip je takové pomyslné, jak to řekla, uzemnění se nebo uvědomění si situace. Mi to třeba dost pomáhá. Ani nevím, kdy jsem to četla, tady tenhle ten tip, ale je velmi užitečný. A to, že se snažíte zapojit všechny své smysly nebo většinu. Dejme tomu, že jdete v MHDčku a najednou cítíte, že na vás jde z nějakého důvodu šílená úzkost a máte hrozný strach, nevíte proč. Takže co dělat, pokud dechová cvičení třeba nezabírají a tak dále. Za prvé, podívejte se kolem sebe a v hlavě si řekněte, co vidíte. Fajn, takže vidím tady třeba 10 lidí kolem mě, je tady 30 sedadel, vidím, že je otevřený okýnko, vidím třeba paní, co má v ruce deštník a další věci. Potom, co třeba cítíte? Cítíte, že má někdo kolem vás parfém, nebo cítíte, že jako někdo tam trochu zavání, nebo cítíte to, jak dovnitř proudí čerstvý vzduch a tak dále. Co slyšíte? Slyšíte, jak kolem jezdí auta, slyšíte, že třeba řidič má zapnutou nějakou hudbu, slyšíte takovou tu paní, co hlásí, že bude další zastávka ta a ta, nebo že je výluka, nebo cokoliv. Slyšíte, že se někdo o něčem baví, že třeba štěká pes venku, to je úplně jedno. Další věc. Co, jak bych to řekla, cítíte hmatem? Třeba jenom to, že se dotknete sedačky vedle sebe, nebo že stisknete v ruce tašku, že si sáhnete na takové to madlo železné před váma, to je jedno. Prostě vy se uzemňujete v té situaci, uvědomujete si, kde jste, pomůže vám to koncentrovat myšlenky, abyste neměli najednou v hlavě obrovský chaos, panebože, co se děje, co se stane. Potom je rada, která se týká momentu, kdy kolem sebe máte někoho blízkého, někoho známého, a to je možnost svěřit se tomu člověku. Ono i to, že se trošičku jenom podělíte o to vlastně, co se ve vás děje, je velmi užitečný. Jenom když třeba řeknete, když sedíte před učebnou s dalšíma lidma, čekáte na nějaký strašně těžký test a je vám z toho úplně na nic a prohodíte, ježiš, mě z toho fakt špatně, úplně se klepu, večer jsem nemohla spát, je velmi pravděpodobný, že se ozve někdo, kdo to má podobně a řekne vám, jo, mi taky z toho není dobře, taky jsem z toho úplně nervy, no nějak to zvládnem, nebo třeba přijde reakce, hele, to neřeš, prostě nějak to dopadne. Každopádně to, že dáte najevo a trošičku jako upustíte toho, co máte vevnitř, tak to pomáhá. Ono totiž jeden z velkých takových stresových faktorů tady v těch situacích je to, že člověk má ještě navíc strach z reakce okolí, že se budou myslet, panebože, já jsem úplně šílená, jako co se mi to v hlavě děje, jo. Tím, že trošičku něco dáte najevo a oni vám dají zpětnou vazbu, tak se vám může ulevit. Další věc je, že můžete někoho obejmout. Fyzický kontakt nebo třeba držet se s někým za ruku je velmi příjemný a taky vás může uklidnit. De facto vám to může dát takový pocit bezpečí a toho, že v tom nejste sami, že se vlastně nic neděje, že to všechno v pohodě. A tady k tomu bych chtěla říct to, že mě jako velmi příjemně překvapilo, když jsem sdílela s váma zase na Instači a potom i na YouTube, jestli byste měli o tohleto video zájem, že přišla velká spousta zpráv, nejen co mám dělat já, když se mi udělá špatně, ale jak mám zareagovat, když vidím, že je někomu špatně z mého okolí nebo vlastně někomu cizímu. Tady na to je taková jako kdyby jednoduchá, ale komplikovaná rada. Ono nejlepší asi bude se toho člověka zeptat. Je obrovský rozdíl samozřejmě, jestli je to nějaký váš známý, jestli je to cizí člověk, jaké projevy vidíte a nikomu do hlavy nevidíte, takže jako je těžký určit, jestli ten člověk jenom má kocovinu a je mu blbě, anebo jestli opravdu zažívá nějaký záchvat paniky. Stejně tak to spíš asi odhadne člověk, který ví, jaké příznaky, jaké znamení má hledat, než někdo, kdo se s tím nikdy nesetkal. Takže nejlepší možnost, zeptejte se, hele, vidím, že něco není úplně v pohodě, že ti asi není dobře, můžu něco udělat pro tebe. Já osobně bych ty otázky asi koncipovala tak, aby ta odpověď mohla být ano, ne, případně jenom kroucení hlavou. Protože pokud narazíte na někoho, kdo opravdu zažívá právě záchvat paniky a je na tom tak špatně, že není úplně schopný nějaký konverzace, tak bude pro něj mnohem snazší třeba vám dát najevo jenom jako ne, není to dobrý, jo, mám záchvat paniky, jo, prostě musí se to přečkat. Dejte tomu člověku najevo, že tam jste pro něj, že na něj netlačíte, že je to prostě všechno v pohodě. De facto všechny ty typy, které jsem řekla a které ještě řeknu, tak nejen, že je můžete použít na sebe, ale můžete je použít i na to okolí. Když prostě zjistíte, že někomu není dobře, můžete ho obejmout, můžete ho chytnout za ruku. Samozřejmě někdo ale nechce tady tohleto, někdo fakt chce být sám, takže se ho zeptejte.
anebo ho můžete provést nějakým dechovým cvičením, můžete dýchat s ním, můžete se ho snažit nějakým způsobem rozptýlit. Rozhodně se ho prostě zeptejte, to je to úplně nejsnazší, co můžete udělat. Další způsob, který pomáhá spoustě lidem, i když já se musím přiznat, že mě třeba stresuje ještě víc, musíte si vyzkoušet na sobě, je počítání. Zase je to nějaká vlastně možnost koncentrovat se na něco jiného, než to, co právě prožíváte. Takže můžete v hlavě počítat třeba do 100, nebo případně můžete koukat kolem sebe, co tam je. Můžete počítat sedadla v MHDčku, můžete počítat lidi kolem sebe, můžete počítat lampy, co jsou venku na ulici, to je úplně jedno. Co naopak pomáhá mně, protože já jsem takový člověk, co strašně rád analyzuje věci a přemýšlí nad nima, tak to je vlastně zanalyzovat tu situaci v tom smyslu, jako kdyby, zaprvé proč mám strach, ale co je to nejhorší, co by se mi v tu chvíli mohlo stát. Protože někdy máte takový ten iracionální strach z toho, že tak a teď se mi udělá zle, nebo tak teď tady sebou jako seknu, nebo něco takového. No dobře, kdyby se to náhodou opravdu stalo, což, co si budem říkat, ve většině případů se to nestane, tak co bude? No pravděpodobně někdo kolem zavolá záchranku, přiběhne ke mně, no tak možná mě třeba okrade, to je jedno, jo, ale přežiju to. Prostě bude to dobrý, probudím se, případně přijde sanitka, něco se jako stane, nebo pokud by se mi udělalo špatně, tak všem se někdy v životě udělalo špatně, nebude to trapas, i kdyby náhodou měla pocit, že to bude trapas, tak stejně ty lidi třeba na ulici už v životě neuvidím. Prostě, jestli je vážně ta nejhorší varianta tak strašná a většinou právě není. Tady tato rada je trošičku ošemetná. Pokud je vám zle, tak se říká často, jděte někam ven, jděte to vydýchat jako pryč od lidí, jak jsem už zmiňovala, tak právě jeden z těch strachů, co vlastně umocňuje tady nějakou tu úzkost, je to, že pane bože, co si o mě ostatní pomyslí, co když se na mě budou divně dívat a tak dále. Prostě jo, jestli je to blbý, běžte ven, běžte si někam sednout, což je nejlepší, jestli třeba máte tu hyperventilaci, točí sám hlava, sedněte si, bude vám líp. Ale co bych doporučila? Za prvé, vždycky první zkuste, jestli nezabere něco jiného, jestli nezabere nějaké dechové cvičení, cokoliv z toho, co jsem vlastně řekla. Případně, pokud teda je to fakt špatný, že potřebujete odejít z toho místa, ať je vám špatně kdekoliv, tak se zkuste, až se to zlepší, vrátit. Ten problém, který já tam vidím, je ten, že kolikrát se může stát, že vám se v hlavě uloží to, že se vám právě udělalo zle, třeba v metru, že jste tam měli panický záchvat, že příště už se budete bát tam jít. Že vlastně, když utečete z toho místa a už se tam nevrátíte, tak si zafixujete to, že vám tam bylo zle. A až tam příště půjdete, tak mozek vám dá najevo, hele, tady ti bylo špatně, možná bys tam neměl chodit. A paradoxně se zaciklíte, dostanete se do takového kruhu, kdy už předem budete mít strach a kdy už vlastně předem ten mozek vám bude způsobovat pocity úzkosti, abyste tam nešli, protože jste tam tu úzkost měli. Čím déle tohle to bude vlastně trvat, čím vícekrát se třeba tohleto zopakuje, tak budete mít větší a větší strach na to místo jít a právě se může stát, že potom už budete mít úplně panickou hruzu z toho vstoupit do MHDčka, nebo někteří lidi mají strach víc z vlastního bytu a tak. Takže tady v tomhletom bych byla trošku obezřetnější. Je vtipný, že teď vám celou dobu radím, že se máte uklidnit a vydýchat a sednout si a tak nějak se hodit do pohody. A teď vám vlastně poradím de facto opak, ale zase na někoho to prostě funguje taky. A pokud najednou máte stres, strach, je to vlastně taková ta reakce organismu, kdy vám zbystří smysly, kdy najednou vlastně se připravujete na nějakou událost. Je to vlastně podobný, jako kdybyste byli někde v lese a potkali vlka, taky najednou budete mít tu reakci strach vlastně o vlastní život a tak dále, ale je rozdíl, jestli ji dostanete v nějaké takové situaci, kdy to má smysl, a když ji dostanete třeba v MHDčku, že jo. Každopádně, místo toho, abyste se snažili uklidňovat nějakým dýcháním a sezením a tak, zkuste tu energii vybít. Pokud je možnost, zkuste se kousek proběhnout, udělat si pár dřepů nebo něco takového, pokud se vám samozřejmě netočí hlava, není vám takhle zle, ale zkuste tu nahromaděnou energii najednou vypustit tímhletím způsobem. Možná, že zrovna u vás to fungovat bude. Tak jo, a poslední věc, která si myslím, že by mohla zabrat, je uvědomění si, že v té situaci nejste sám. Tak jak jste v tom momentě, kdekoliv jste, pokud jste zrovna sami, jo, ale jste mezi lidma, tak podívejte se kolem sebe a zkuste zapřemýšlet, jaký množství z těch lidí kolem vás třeba prožilo nebo prožívá to samé, co vy. Ať už jste v aule lidí, kde sedíte a píšete test, je vám tam 200, je vám úplně na nic, jste z toho strašně vystreslí. Podívejte se kolem sebe
a řekněte si, hele, to není možné, abych tady byl jediný, jako kdo má tyhle ty pocity. Pravděpodobně, a když se podíváte na průzkumy, kolik lidí vlastně zažívá podobné věci, je to strašný kvantum. Jo? Většina lidí se s tím někdy v životě setkala. Tak si můžete v hlavě uvědomit to, že já v tom nejsem sám. Prostě pravděpodobně tady spousta lidí, co zažívají to samý, v noci nespali, bylo jim z toho blbě, před tou zkouškou třeba ještě zvraceli na záchodě, bylo jim prostě z toho špatně. Je to normální, známe to v podstatě všichni, jenom bohužel se o tom tak moc nemluví, takže potom lidi mají pocit, že jsou v tom sami, ale není to pravda. To bylo ode mě všechno, samozřejmě těch rad bude mnohem víc, na každýho, jak jsem říkala, zabírá něco trošičku jiného, takže jestli máte něco, co jsem tady nezmínila, budu ráda, nejen já, ale samozřejmě i ostatní, když se dole v komentářích podělíte. Tak jo, mějte se krásně.